Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou hrou, kterou si tentokrát představíme. Jedná se o Might and Magic Duel of Champions. Tahle hra se objevila, myslím, včera na Steamu, ale už nějakou dobu se dá hrát přes službu Uplay, kde jsem ji, no, už je to tak týden, objevil, ale nehrál jsem ji, jedná se totiž o karetní hru a já tak nějak tajně a naivně doufal, že třeba po 2 měsících, kdy čekám na beta klíč pro Hearthstone od Blizzardu, tak bych ho mohl obdržet. To se nestalo a asi se tak už nestane. Takže svoji touhu zahrát si nějakou takovouhle karetní hru budu muset ukojit jinde a to jinde bude zde u Might and Magic Duels of Champions. Takže pojďme se podívat, jak to tady vypadá. Kromě tedy účtu na Steamu potřebujete účet na Uplay. Registrace proběhne rychle během prvního přihlášení, to není problém. Tak ze začátku si projdete takovým obsáhlým tutoriálem. Je to v podstatě takový příběh. Na pozadí se odehrává takový příběh, který nějak výrazně nesleduji. V podstatě on není ani důležitý. Je to jenom opravdu taková kulisa a zpestření klasického tutoriálu. Projdete si tady tréninkem a dostanete za úkol, zrovna zde je 6 misí, a hra vás naučí základní principy, mechaniky, vysvětlí vám, co a jak hrát karty, jak hrát kouzla, co dělá hrdina, jak to funguje. Prostě vše, co budete potřebovat při hře proti živým protivníkům. Dále se pak přesunete do další části kampaně, to je tady orkská invaze, kterou v tento moment hrají já a jsem před poslední částí této invaze, tohoto střetnutí, který se nachází k Tarwood Forest, a tuhle část už jsem jednou hrál a prohrál, protože protivník je docela hodně silný a trošku jsem ho nezvládal a podcenil, navíc jsem zapomněl na některé mechaniky hry a objevil jsem je až příliš pozdě a tím pádem jsem prohrál. Teď si to jdu ale zkusit znova a vás chci přizvat k tomu, abyste sledovali. Doufám, že to nebude můj fail. A pokud bude, tak tohle video nikdy neuvidíte a uvidíte až to, kde se mi to povede. Takže pojďme na to. Dáme si Dark Forest. Vidíte, na začátek vám to ukáže, co všechno obdržíte za vítězství v této hře. Jednak 10 000 zlaťáků, což je běžná měna, za kterou lze kupovat různé balíčky a karty a tak dále, tak dále. Na to se pak podíváme. Pak je tu prémiová měna a zkušenosti, díky kterým levlíte. Tak pojďme to začít. Teď tady bude jakýsi příběh. Snažil jsem se ze začátku to číst, ale nějak mě to nezaujalo, nechtělo se mi a proto to už přeskakuji. Naším protivníkem je jakýsi Grigory, který má samé skvělé karty a já mám samé špatné karty, takže pojďme na to. Tohle je hrací plocha, takhle vypadá začátek, kdy vám jsou předloženy karty, které můžete hrát. My se podíváme, co jsme dostali a vybereme si, zdali se nám tato první nabídka líbí, případně pokud se nám nelíbí, dostaneme jinou, ale s tou už se musíme spokojit. Máme tady kušníka z úrovní 1, takže ho budeme moci hrát v prvním kole už, což je dobré mít vždycky něco pro začátek.
Pak jsou tady nějaká úroveň 2 a 3 a dále kouzla na čtvrté úrovni. No, není to nejlepší, ale není to ani nejhorší, pojďme to potvrdit. Tak, jsem na řadě. Sice vám hra všech vysvětlí, ale pokusím se vám to ve zkratce objasnit i já, jak tato hra funguje. Když si všimnete, toto je vaše hrací plocha a toto napravo je hrací plocha vašeho protivníka. Tato první linie je pro jednotky, které bojují na blízkost, tedy melee jednotky, a tato druhá linie je pro jednotky střelecké, takže třeba pro tohoto kušníka. A když vidíte, že když na něj najedu, tak pozice, kam ho mohu umístit, se vyznačí zeleně. Stejně tak i ta karta se vyznačí zeleně, protože ji můžu v tomto prvním kole táhnout. Pojďme si představit suroviny, řekněme, v této hře, které se využívají. Máte zde takzvaný Might, Magic a Destiny. Každá karta má určitou cenu, stojí určitý počet surovin. Když si vezmeme našeho kušníka, pravým kliknutím si tuto kartu zvýrazníme, tak vidíme, že stojí jeden Might. My v tuto chvíli máme jeden Might, proto ho můžeme vyvolat. Pokud si vezmeme Devoted Sister, vidíme, že stojí dvě Might a jedno Magic. Jedno Magic sice máme, ale nemáme dvakrát Might, takže ji vyvolat nemůžeme. Dalším důležitým faktorem při vyvolávání karet nebo při hraní karet je toto velké číslo v levém horním rohu. Jednička u kušníka, dvojka u Devoted Sister, trojka u Radiant Glory. To je zde, to jsou dostupné suroviny. Ty přibývají každým kolem, vždy o jedno. Případně můžete některými kouzly zvýšit, ať už permanentně nebo pouze dočasně. A jak vidíte, každá ta karta má svoji cenu, takže třeba tady Lightning Bolt kouzlo stojí 4. To si budu moci dovolit až ve čtvrtém kole. Ty karty, které můžete táhnout, jak už jsem říkal, jsou zvýrazněny zeleně. Dále, co je důležité, je váš hrdina. Tím se liší, v podstatě vlastně neliší, Hearthstone má taky hrdinu, s kterým můžete hrát. Čím se ale liší je to, že když si kliknete na hrdinu, můžete s ním udělat 4 následující akce. Můžete za A zvýšit Might, zvýšit Magic, zvýšit Destiny, anebo utratit jednu surovinu, jedno resources a táhnout si kartu. Ze začátku je důležité si zvyšovat Might, Magic, případně Destiny podle toho, jaké karty chcete táhnout. To znamená, že pokud já bych chtěl táhnout v dalším kole, řekněme tady Loyal Griffina, budu potřebovat dvě Might, takže si zvýšíme hrdinom Cassandra, díky Cassandře si zvýšíme o jedno Might. Teď zvýší se nám to, tím jsme odehráli kolo za našeho hrdinu a teď odehrajeme kolo tažením naší karty. Můžeme buď to kušníka, nebo zde takzvanou kartu zvanou Ambush Spot, což je karta štěstí a ta dělá to, že trvá do konce kola a jednotky, které bojí na blízko, nebo létající jednotky mohou zaútočit na nepřátelské jednotky v zadních řadách. Ano, to znamená, ještě bych měl vysvětlit to, že pokud máte jednotku jak v první řadě, tak ve druhé řadě, tedy nepřítel, pokud má jednotku v první řadě a ve druhé řadě, tak vy musíte vždy útočit prve na první řadu, na jednotku v první řadě. Až poté, co zničíte tuto jednotku, můžete útočit na jednotku v zadní řadě. Do zadních řad se dávají jednotky střelecké, jak jsme si ukázali na našem kušníkovi, nebo jednotky letecké. Jednotky letecké mohou být jak v první, tak ve druhé řadě. Tak, dále jsou tady karty události,
které si ještě ukážeme v další fázi hry, tentokrát je hrát nebudeme, nepotřebujeme. A my táhneme našeho kušníka. Dáme ho třeba sem. Tak, tím jsme vyčerpali naši jedinou surovinu a můžeme ukončit kolo. Na řadě je náš protivník. Taky zvyšuje might. A hraje Loyal Griffina. Toho máme taky. Tak, pojďme si vysvětlit zbytek údajů na kartě. Už jsme si řekli, co znamená v levém horním rohu číslo, řekli jsme si i, co znamená číslo pod ním. Teď k čemu jsou ty další tři čísla dole? Tohle, ta dvojka v jakémsi ostnatém kole, je síla dané jednotky, tedy kolik poškození udělá nepřátelské kartě. Konkrétně tento Griffin udělá dvě poškození. Čtyřka červená, nebo v červeném kole, značí život této karty. To znamená, Griffin má 4 body života. A tato jednička v kosočtverci je takzvané retaliation, tedy odplata. A tedy značí to, že tento Griffin, pokud je na něj zaútočeno a není zabit tím útokem, může odplatit za jeden bod damage. Ano. Některé karty jsou imunní vůči retaliation, to znamená, pokud já bych v tuto chvíli zautočil mým kušníkem na tohoto Griffina, který sice dělá jeden bod poškození za odplatu, protože já bych ho, můj kušník má útok pouze 1 a Griffin má životy 4, takže bych ho nezabil. Griffin je tak schopen mi udělat jedno poškození, jenže můj kušník je imunní vůči retaliation, takže odplata Griffina mu nic neudělá. Tak, pojďme se podívat, co my můžeme dělat dále. My musíme hlavně trochu dopředu předvídat, co protivník udělá. Pokud bych nechal takhle otevřeného kušníka, tímto Griffinem ho zabije, protože Griffin má útok 2, já mám životy pouze 2, to znamená, můj kušník by byl zabit okamžitě. Co můžu hrát? Můžu hrát, mám pouze 2 suroviny, to znamená, že můžu hrát pouze tohoto Griffina nebo Devoted Sister. Devoted Sister, jak si všimnete, nemá žádný útok. A Devoted Sister je v podstatě karta, která vás léčí. A na konci fáze, té zásobovací, vyléčí 2 damage přátelské, všem přátelským jednotkám, které jsou poblíž této Devoted Sister. A to vzhledem k tomu, že to teďka nepotřebujeme, je to zbytečné, budeme hrát zřejmě našeho Loyal Griffina, a postavíme ho před našeho kušníka, tak abychom našeho kušníka ochránili. Tak, zahrajeme za hrdinu. Máme, na příští kole bychom mohli zahrát Radiant Glory, což je dobrá karta, je silná karta, má 5 života, jen tak není, není tak lehké jí zabít. Ale budeme potřebovat 3 might, takže si zvedneme Cassandrou Might o 1 a naším kušníkem ještě zautočíme na Griffina. Vidíte, že nemůžeme zautočit přímo na nepřátelskou hrdinu, protože je kryt svou příšerou, svým Griffinem. Takže pojďme zautočit. Tak, výborně. A to je vše, co v tomto kole můžeme udělat. Takže na řadě je protivník. Tak, náš kušník byl zabit a vzhledem k tomu, že jsem se občerstvoval, tak jsem jaksi nepostřel čím. Ale to nevadí. A už to vidím. Grigory zahrál Sunburst. Sunburst je kouzlo, které se pokládá sem, protože účinkuje na celou řadu. Ano, máte...
Pokud jste se zajímali o to, k čemu slouží ještě tyto sloty na karty, tak ty slouží ke kouzlům. A kouzla buď to fungují na jednu konkrétní kartu, nebo na celou řadu, to pak hodíte kartu sem, nebo na celý sloupec a to pak položíte kartu sem a platí celý sloupec. Tak, my musíme zjistit, co budeme hrát. Máme tři resources a můžeme tak hrát Radiant Glory. Problém ovšem je, že náš Griffin asi brzo zemře, což je škoda. Ale Devoted Sister by ho mohla snad zachránit, protože když táhnete příšeru, nemůže hned útočit, musí počkat do dalšího kola. Takže teoreticky by náš Griffin mohl přežít příští kolo, pokud ho nezabije nějakým kouzlem a naše Devoted Sister by ho mohla tak vyléčit. Problém je pak ten, že nebudeme moci hrát našeho Radiant Gloryho a nebudeme tak moci získat převahu útočných karet na hrací ploše. Co hrát? Co jsme to dostali za kartu? Dostali jsme... Aha! To je opět karta štěstí, díky které získáme 5 resources, což je docela slušné. Bohužel nemáme 3 destiny, máme pouze 2. A nemůžeme ji tak hrát. I když, počkejte. Pokud bych teďka vložil jedno destiny, mohl bych zahrát River of Gems. Dostal bych, sice by mě to stálo všechny 3 resources, ale dostal bych 5. Takže bych poté mohl zahrát Radiant Glory i Devoted Sister. To je, myslím, že hra, kterou bychom měli zahrát. Takže pojďme na to. Ano, vidíte, dostal jsem 5 resources a můžu teď zahrát Devoted Sister a Radiant Glory. Tak, v dalším kole budeme moci zahrát Warrior Serapha, což je velmi silná karta. Jak vidíte, je zelená, což znamená, že je uncommon, tedy neobyčejná. Ostatní jsou takzvané common, tedy šedé, obyčejné, běžné. A to je vše, co můžeme dělat, takže pojďme nechat hrát protivníka. Vím, že umělá inteligence, takže mu to příliš nevadí, že ho zdržuji. Ano, to jsou přesně tyhle ty potvory, kterými mě štval minulou hru. Tohle, on má skoro všechny uncommon karty a je obtížné proti němu hrát, zvlášť proti těmto. Protože tohle je Holy Praetorian a ten má schopnost Melee Guard 2. A to znamená, že on odstraňuje 2 body z damage, která je mu uštědřena mými kartami, které útočí na blízko, jako melee karty. Takže pokud bych útočil nějakou melee kartou, kterou naštěstí nemám, protože mám buď to letecké karty, tady je to poznamenané, Flyer, to je Magic Shooter, Magic Flyer a Flyer. Já nemám žádnou melee. Tohle je melee. Takže tenhle jeho bonus 2 se zatím nepočítá, což je dobré. A jak vidíte, bonus funguje i na spřátelené jednotky, které jsou poblíž, takže se aplikuje i na tohoto Griffina. Naštěstí mě to nemusí trápit. Tak, máme další kolo. Co můžeme hrát? Musíme samozřejmě se zbavit nepřátelských potvor, které jsou na poše. K tomu budeme potřebovat co? Jednak můžeme hrát Warrior Serapha. A asi to bude, co to je? To je ten ambush, ten nechceme. Máme cyklon, to je skvělá karta. Jak vidíte, ta se dává do horních slotů na kouzla a funguje na celý sloupec. Ta karta uštědří všem kartám v tom sloupci jednu damage
a v příštím kole tyto karty nejsou schopny útočit. Takže to je skvělé takzvané AOE kouzlo. Ale teď nás zajímá, co uděláme. A uděláme to, že si zvýšíme o jedno might, tak abychom mohli vyvolat našeho Serafa. A musíme se zbavit těch nepřátel. Problém je, že já udělám 3 damage. Nejsem schopen zde zabít ani jednoho nepřítele. To je nemilé. Serafa si dáme do horního slotu, abychom měli pokryty všechny. Abychom tak donutili si pokrýt jeho horní slot. A zbytkem našich jednotek můžeme zautočit. Víte, má jedno retaliation, takže já schytám jedno poškození. Ano. Ten má taky jedno retaliation a také schytám jedno poškození. Devoted Sister útočit nemůže. Dá se to změnit, pokud jí dáme takzvaný buff. Mám v deku kartu Bless, která zvyšuje damage o 2. Takže bych to případně mohl aplikovat na ní a Devoted Sister by pak mohla útočit. Ale to je spíš taková hudba budoucnosti. Pojďme se podívat, co bude hrát náš protivník. Náš protivník se vyléčil, to je nemilé, a zabil nám naší kartu. Naštěstí Devoted Sister nás léčí. A co pak máme teď? Máme 5 resources. A měli bychom, vzhledem k tomu, že v deku nemáme nic dražšího než za 4 might, tak je zbytečné dávat další might a musíme dávat teďka do magicu, protože budeme chtít být schopni vykouzlit tyto lightning bolty, které dělají 6 damage nepřátelské jednotce. Můžete zvolit kteroukoliv nepřátelskou jednotku a ušetřit jí 6 damage, což je parádní. A já vím, že on tam má nějaké karty, které mají hodně života a jsou opravdu nepříjemné. Cyklon určitě ne, hlavně ho ani nemůžeme. A vykouzlíme Lesser Air Elemental, ten je skvělý, ten má 6 života. Teď je problém, že my potřebujeme pokrýt tuto řadu, vzhledem k tomu, že je zde nechráněn Griffin, který byl tady kouzlem Bless, mu byla zvýšena damage o 2 a může tak udělat příští kolo poškození 4 mému hrdinovi. To se mi nelíbí, takže sem dáme tohle elementála, který má životů 6 a přežije. A my teď můžeme v klidu zničit tohoto Pretoriana, kartu zabijeme, takže nebudeme poškození retaliation odplatou. A Serafem můžeme zaútočit přímo na nepřátelského hrdinu. Výborně. Máme jednu zbylou resources. Já jsem právě v předchozích hrách na to kašlal. Ale pokud vám takhle zbyde a ještě jste neaplikovali jednu z jiných tady surovin, tak máte možnost stáhnout za jedno resursy z kartu. Na to nesmíte zapomínat. To je důležité, abyste zbytečně neplýtvali. Protože v pozdějších hrách už nebudete potřebovat doplňovat tady tyhle ty suroviny, takže je lepší aplikovat jednu tuhle tu na táhnutí karty. A to je všechno. To bude zase extrémně dlouhý video, protože u toho příliš dlouho a pomalu kecám, takže za to se omlouvám. Opět léčí svého Gryfa, to je, abych pravdu řekl, tak mě docela štve. A ano, tyhle ty zase Uncommon Imperial Gryf, ty mě štvaly minule, ty jsou 6 života. Jediné, co jsem dělal, je, že jsem se pokoušel zabíjet jeho Imperial Gryfy a nebyl jsem schopný se dostat nahoru. Tak. Co my můžeme hrát teď? Teď by se hodilo zahrát Lightning.
Ale budeme moc až v příštím kole. Tak. Zahrál bych Devoted Sistersem, která by příští kolo vyléčila našeho Lesser Elementála. Ovšem, než by tak stačilo udělat, tento Griffin by ho zabil, takže by to bylo zbytečné. Protože léčí na začátku Supply Phase. Ano. A útočit na Imperial Griffa s tímto mým se mi zdá taky zbytečné, protože já mu udělám 2 damage, skončí na 4 života, on mi vrátí 2, já budu mít 2 a příští kolo bude moci útočit a dát 2 a já zemřu. Takže ztratím tuto kartu. Takže je lepší neútočit, počkat na příští kolo, on zaútočí, udělám jenom 2 damage. A já se mezi tím ještě pak vyléčím. Třeba se naskytne nějaká zajímavější příležitost pro mě, kterou budu moci hrát. Sice bych rád tady vzal kartu, ale musím si zvýšit Magic. Serafem zaútočíme na nepřátelského hrdinu. Ještě bych chtěl podotknout, že jestli jste si všimli, že svítí zeleně ostatní políčka, tak karta se může v daném kole buď to přesunout, anebo zaútočit. Takže já bych teď mohl případně Serafa přesunout někam, ale je to zbytečné, protože není chráněn, není ničím tady bráněn, takže můžu zaútočit na nepřátelského hrdinu. Těmito útočit nebudu. Tak, pojďme se kouknout na tady ty takzvané eventy, to jsou karty událostí. Každý má v balíčku, myslím, 8, každý z hráčů, a jsou postupně vkládány takhle na plochu. A lze je využít. Každý event stojí resources, tedy tyto body, a mají nějakou zvláštní schopnost, vždycky něco udělají, a ať už pro vaše dobro, anebo pro dobro obou hráčů. Takže třeba pokud bych použil tuto kartu, což je Week of the Weaponsmith, tak za 3 resources tato karta zvýší útok další příšery, kterou vyvolám na hrací plochu. V případě můžu použít tento event, což je Month of the Emerald Song, za 3 resources, zvýším život další karty nebo příšery, kterou vyložím na stůl o 2. Takže tohle taky nemůžu použít. To je prekérní situace. Nechce se mi hrát cyklon, protože to bude ještě horší. A pojďme to odkliknout. To bylo určitě špatné rozhodnutí, ale co se dá dělat? A přesně to jsem tušil. To je nepříjemné. Tyhle Imperial Griffini mají takzvaný charge, což je schopnost, že pokud zaútočí na tuto kartu, tak to samou damage dostane i tato karta. Takže útočí na celou řadu. A já jsem dostal Loyal Griffina. Teď ten stojí 2. Teď mám několik možností. Buď to vyvolat tedy toto a použít to na, což mi zvýší o 2 život u Griffina, a tedy bych ho vyvolal se 6 životy sem. Ale stejně by byl příští kolo zabit, protože tento má útok 4, tento 2, takže by mi to příliš nepomohlo, jenom by mě to na kolo zachránilo od poškození mého hrdiny.
Druhá hra je taková, že mohu si zvýšit ještě o jedno Magic a vyvolat Lightning Bolt. Lightning Bolt pak. Lightning Bolt stojí 4. A já pak budu moci vyvolat ještě Gryffina. Tak jako tak. Teď na koho seslat Lightning Bolt? Můžu ho seslat by to na tohoto Imperial Gryffina nebo tohoto Imperial Gryffina. Když ho sešlu na toto, můžu udělat damage sem a oddychne si. A přežije mi hlavně Devoted Sister. Tak jo, pojďme to zkusit. Increase Magic. Lightning Bolt. S Bohem. A Seraf zautočí i tady a vyvoláme Gryffina. Tak. To je vše. No. No, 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 tak se předveď. On má opravdu neuvěřitelné karty, ten člověk. No, člověk, to není člověk, ale protivník. To je zatím nejtěžší střetnutí, se kterým se setkáte během v podstatě jakoby pokračování tutoriálu. Ono už je to v podstatě taková kampaň. Tak, je dobré, ale že nám nechává tady prostor, abychom mohli útočit. Můžeme ho zabít. Co je tohle? Zvýšit. Tohle je letecká. Pozor. Zvýšíme útok příšery, kterou vyvolám o 1. Takže bych to použil. To stojí 3 resources, máme 8. Použil bych to na Radiant Glory. Útok by měla 4. 4 a 3 je 7. A 2 je 9. Jeho můžeme zabít. Jeho můžeme zabít. Paráda. Ano, chci použít Radiant Glory. Sem. Nemůžeme, já jsem vůl. Kartou přece nemůžu útočit, když ji vyvolám. Já jsem idiot. Ano, to jsou přesně ty chyby začátečnický. A zbrklý, a zvlášť když najednou na něco přijdete, tak musím to udělat. Ne, je to chyba. Nemusíte. No, nevadí, zkusíme udělat co nejvíc damage, to půjde a cyklon už vyvolat bohužel nemůžu, už nemůžu udělat vůbec nic. Můžu leda seslat, co udělá nejvíc damage. Tato řada. Sešleme Devoted Sister, která se obětuje. Bude sloužit pouze jako návnada. Tak. Ano, tady pokud nezahrajete svého hrdinu, tak se vás to zeptá, jestli to chcete udělat teď, nebo až, nebo jestli to dělat nechcete. A já si přidám Destiny. Ono, vidíte, přesně, vůl, jsem vůl, blbec. Já jsem mohl hrát, mohl jsem si vybrat kartu. Protože už nepotřebuji žádný Might, Magic nebo Destiny. To byla prostě chyba. Tak. Teď vidíme, že tady kolega si na nás tady počíhal. Tak, co uděláme tentokrát? My můžeme zaútočit přímo na hrdinu pouze touto kartou. Ovšem, máme Lightning Bolt, takže papa. Prásk. Vítězství! Ha, jasně, jen si kecej. Jsme totiž jakýsi žoldáci, kteří tady. Ne, nezajímá mě to. 10 000 zlata a 50, 500 seals, to je prémiová měna a 2 000 zkušeností. Skvělé, tak to se mi povedlo. Ta předchozí hra byla katastrofická.
ale musím říct, že předchozí hru hrál ten protivník daleko lépe. Tentokrát jí hrál špatně, protože nezabraňoval mým jednotkám, abych ho průběžně zraňoval. Tak, ano, a to bylo všechno v Orc Invasion. Další nás čeká Wolf Soldiers, kterou ještě nemám odemknutou, protože musím, sice už jsem dokončil Orc Invasion, což je jedna z podmínek, ale musím dosáhnout levelu 3, kterého jsem ještě nedosáhl, takže si nemůžu dostat dál, což je nemilé. Ale nevadí, my si totiž určitě ještě zatrénujeme, protože jednak máte zde možnosti duelu, to znamená souboje online s protivníky s podobným skillem. Můžete vyhrát za to zkušenosti a zvýšit si svůj skill rating. Dále jsou tu možnosti turnamentu, které jsou mi v tuto chvíli nepřístupné. Dále pak je tady v podstatě taková jakoby zkušební mod, kdy si můžete vyzkoušet, ať už proti přátelům, nebo proti jiným hráčům, nebo proti umělé inteligenci. No a pak je zde kampaň, kterou už jsme si představili. Tak, dále, co je tady dále? Dále zde máte karty a svoje balíčky. Toto jsou v tuto chvíli moje karty. Musím se přiznat, že zdejší tento přehled karet mi přijde absolutně nepřehledný. Nepřehledný přehled. Je to malé, je to... Jo, může mi někdo vysvětlit, proč tady musí být tohlensto a tohlensto, proč to nemohli roztáhnout nahoru a dolů a udělat to větší. Ano, já to vidím, můžu si to přiblížit, ale pak těch karet tam mám jenom takhle málo a stále je to takové celé nepřehledné. A to není vše, počkejte, až si otevřete jeden z balíčků, tak potom to máte takhle. Ano. To je paráda, že? To se líbí každému. Takže tohle je jedna z vítek, jeden z políčků, který bych chtěl uštědřit Might and Magic Duels of Champions. Tohle se opravdu nepovedlo, nebo aspoň mně se to dost nelíbí. Na vytváření balíčků karet a na karty jako takové se a otevírání karet, protože mám k dispozici, myslím, že 3 balíčky, ano, se podíváme na nějakém dalším videu. Tentokrát už to, myslím, bylo dostatečně dlouhé. Ještě se podíváme zde, to je obchod a v něm si můžete nakupovat jak nové hrdiny, protože po skončení a vlastně ne, už před tutoriálem, hned jak se zaregistrujete, jste vyzváni, abyste si vybrali jednoho ze 3 hrdinů. Já jsem měla výběr mezi Cassandrou, ta je z frakce Heaven, pak tam byl jeden hrdina z frakce Inferno a pak tam byl jeden nemrtvák. Takže nevím, těch frakcí je víc a nevím, jestli pro začátek máte k dispozici pouze tyto 3, které jsem zmiňoval, nebo se náhodně generují, tedy jestli tam budete mít i jiné hrdiny. Případně si je můžete tady koupit, ale jak vidíte, cena 50 000 zlaťáků a to ve slevě. Já mám 40 000 zlaťáků a to jsem dokončil vlastně tutoriál a 4 další hry. Můžete si kupovat i nějaké bonusy, to znamená, jinak si můžete koupit lístek na turnament, tedy český turnaj, které stojí tu prémiovou měnu. Jak jinak? Nebo si můžete koupit zkušenostní boost a nebo boost zlata. Můžete si kupovat i karetní balíčky. Opět se dají kupovat za prémiovou měnu, ale i za měnu obyčejnou, tedy zlaťáky. Ještě jsem to nějak příliš neprozkoumával. Víte, můžete si koupit small pack.
Tento malý balíček obsahuje dvě karty. A ty mohou být běžné, mohou být common, uncommon nebo rare, vzácné. A mohou se vyskytovat i může se vyskytnout i možnost, že máte dvě stejné karty v tom balíčku. Takže za 2000 zlatáků dvě karty. Pak jsou tady různé další balíčky, tady je třeba 12 karet. Vždy máte u každého balíčku napsáno, co se v něm vyskytuje za karty. Tento obsahuje 12 karet, tedy celkem 8 commons, 3 uncommons a jednu, buď to rare, epic nebo heroic. To už záleží na vašem štěstí. A stojí 20 000 zlatáků. Můžete si kupovat i celé balíčky, celé deky. Ty jsou už ovšem za trošku jiné ceny. To už jsou opravdu pálky. A můžete se vložit i nějaký kód, který nevím, kde se dá získat. Tak. A já myslím, že to by bylo tak asi všechno k tomuhle prvnímu představovacímu videu, které se věnovalo hře Might and Magic Duels of Champions. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali moje video a určitě ještě nějaké další video z této hry na mém kanálu vidíte. Tak jo, tak díky a čau.